Takže čau, já jsem Skidlax a dneska vás vítám u mýho dalšího topovýho špičkovýho cringe videa. Ono, možná dalo by se říct, že všechny moje videa jsou cringe, ale já jsem se rozhodl, že to budu tak nazývat a zase tady tohle video pojmenuju asi zhruba jako cringe PC setup. Každopádně vítejte u tohohle z toho videa, dámy a pánové. V dnešním videu se podíváme na moje doupě, ale trošinku z jinačí perspektivy, trošinku z jinačího úhlu pohledu. Máme tady takovou jednu část, ve které trávím skoro většinu svého času. Ta část je tady tenhle ten počítačový koutek. Já vám pěkně ukážu a vypadá to hodně dobře. A ještě předtím, než vůbec začneme, tadyhle se můžete podívat sami na sebe i na toho netvora, který natáčí tady tohle video. Dámy a pánové, mám tady dva softboxíky, kteří mi tady prostě snímají můj hnusný obličej a pomáhají mi to tady pěkně osvětlovat, aby to tady vypadalo nějak pěkně. Každopádně, mám tady prostě nějakou takovou židličku, která normálně, kámo, to je normálně jakože fakt speciální, může se zvedat. Teďka se nezvedne, protože je nejvíš, ale když se na něj sednu, kámo, tak počkej, zmáčku za tu páčku, kde pak je, tady je, no, počkej. Co je? Proč to nefunguje? Aha, jsem to rozbil asi. A už jedem, kámo, už jsme byli dole. A teďka jenom nahoru, paráda, že? Je to strašně dobrý, každý to má, já nevím, proč říkám, že to je speciální, když to má úplně každý, ale je to prostě židlička, kámo. No, dále, co pak tady máme? Máme tady stativ na mikrofon, dalo by se říct, nebo prostě stojánek. Dělal jsem na něj unboxing, pokud byste se na něj chtěli podívat, běžte se na něj kouknout, není to žádný problém, je to paráda a myslím si, že to za to stojí. Každopádně, potom tady mám mikrofon Superlux E205U, který používám asi 2 roky a je podle mě super, pořád ho prostě používám, nestěžuju se na něj. A přece jenom, když tady ten mikrofon budete používat nějakou delší dobu, tak už prostě poznáte, že se něco děje, takže když se to nastavíte, není žádný problém a ten zvuk v tom zní úplně perfektně. Pak tady mám nějakou jednoduchou takovou klávesnici, je ještě k tomu posvícená, tady může měnit barvy, takže mění na modrou, potom takovou fialovo-růžovou a pak to můžete mít bezbarvý plyn jedovatý. Každopádně, dámy a pánové, pak tady mám ještě takhle 2 monitory, které jsou hodně dobrý. Pak tady mám nějaký takový klasický reproduktory od Geniuse. Tady ty marshmallowy tady pořád leží z minulého dílu. Přibyla tady ještě čokoláda, ještě k tomu tady ta hořká čokoláda. A to prase se na mě zase kouká, kámo. A vypadá tak jako, že mu vůbec nedávám najezd nebo něco, víte co, ale tak jako já mu dávám najezd. Já pořád do něj jenom něco cpu, to si zaslouží 2 mince, kámo. A nebo možná ještě 1. Máš dost? Máš dost? Ještě něco bys chtěl? Asi ne, že? Jinak další věc, kterou jsem ještě zapomněl zmínit, mám tady webkameru, kterou momentálně používám. Nedávno jsem dělal unboxing, tak se na ní klidně podívejte. Jako myslím na tu kameru, na ten unboxing se můžete podívat taky. Jako klidně si ji prohlídněte, víte, co je fakt dobrá. A líbí se mi, jakože upřímně, kámo, fakt se mi to líbí. Je to fakt dobrý. A prostě se mi líbí, jakým způsobem je to udělané. No, pak tady mám nějaký routřík. Teďka to nepřečtu, je tam router board. Takže tak. No a nakonec tady, vlastně ne nakonec, ještě tady mám takovou myšičku. Myšičku, kterou používám, je to prostě taková herní myška, jednoduchá. Tadyhle z boku má takový tlačítka, který můžete používat na přepínání mezi stránkama. Pak tadyhle je vlastně zrychlování a tak. A pak tady ještě je takový tlačítko, který vlastně ani nevím teďka v čemu je, ale to je jedno. Tady len normálně, kámo, kolečko, tady len levý myšítko, tady pravý myšítko. A tady len máme ještě závaží. To znamená, že tady, když tady toto odděláme, tak si můžeme oddělat závaží, který tam v tom je. Já to nemám oddělaný, ale mám to tam prostě daný. Tak jo, teďka se dostáváme k té důležité části. Máme tady počítač, který používám úplně na všechny videa. Není to podle mě úplně jako ta největší herní mašina, která existuje, ale podle mě to stojí aspoň na nějaký takový ty základ. Když tak vám napíšu nějaký ty specifikace ohledně tohohle počítače. A to je všechno, dámy a pánové. Já doufám, že se vám tady tohle cringe video líbilo. Pokud ano,
Dejte mu palec nahoru, já to natáčím špatně. Ještě jednou. Pokud se vám líbilo, dejte mu palec nahoru. To bylo cringe, že? A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau.